Kolika ta? Já nevím. Předposlední. No ta. Z pěti. Dobrý. Hlavně, že doběhla. Ale tam se teda jela pěkou. Co? Tak tam takhle do toho čám druhý. Já se, co? Chceš jít taky zpátky? No asi jo. Poběží ještě nebo ne? Asi ne. Ne. Podle mě bychom měli počkat tady, protože ona tady bude dostávat nějaké ceny, ne? Asi jo, co už tu jsou. No, asi. Asi jo. Yeah.